21. říjen letošního roku zůstane navždy zlatým písmem zapsán do historie Masarykova okruhu v Brně. Motoristický areál na Kývalce se stal dějištěm vůbec v historii první 12-hodinové jízdy amatérských jezdců a věřte mi, hned úvodem opravdu se bylo na co dívat. Hned název 12-hodinový závod se na startu musel upravit, protože za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál, tentokrát nebyl rybníček Brčáník, ale dvouhodinové zpoždění startu. To ale nikomu z aktérů v žádném případě nevadilo, naopak to ještě zvýšilo předstartovní horečku. Stejně jako využívají všech nástrah Masarykova okruhu přední světoví jezdci seriálu Mistrovství světa silničních motocyklů, jako Max Biaggi, Loris Capirossi, Alex Barros či Jaroslav Huleš, tak se stejným úsilím byl zabezpečován i tento říjnový závod. Pořadatelé z improvizovaného televizního studia zabezpečili mimo jiné i přímý internetový přenos, který byl zpestřen rozhovory se známými motoristickými osobnostmi. Už od 16:00 ranní začalo v areálu Masarykova okruhu mravenčí hemžení, technické přejímky, poslední úpravy před startem či doladění taktických pokynů. Letmý start v 10:00 středoevropského letního času pak vpustil na trať Masarykova okruhu 30 závodu chtivých posádek. No, to bylo takový dost zajímavý a příjemný překvapení. Protože nám tam na tom Masarykově okruhu jezdili, když už byly nějaký klubové závody, tak to byly samý klubáče Rakousko, Německo, Itálie a tak. A teď najednou Škráb, Brňáci a vytrvalostní závody. Takže to bylo pro mě velice příjemné a hned, aniž jsem je znal, já vůbec nevěděl, co to ARC je, jako nebo kdo to je. Takže získali moje velké sympatie. Mikrofonu mám právě ředitele celého závodu pana Petra Wernera, tak se ho zeptám na průběh, jak je spokojen? Tak spokojenost zatím je, protože nedošlo k žádné závažné akci. Trošku zklamání je v tom, že nám nevyšlo počasí a tudíž jsme ten celý závod museli zkrátit o cenné 2 hodiny, ale na druhou stranu si myslím, že závod probíhá v regulích, jestli se chovají nadmíru slušně až nad naše očekávání a zatím perfektně. Jirka Klapka hrál celkem stěžejní roli v tom prvním závodě. On jednak nebyl členem jakoby realizačního týmu Autorallycrossu, on v té době byl vedoucím dispečingu na Masarykově okruhu. A je potřeba si uvědomit, že my jsme byli trošku fenoménem v té době, kdy se to začínalo, protože žádná takové uskupení lidí, kteří by pořádali nějaký takovou akci s českýma kořenama nebo moravsko-českýma kořenama, tady vlastně v té době nebylo. A ten okruh měl strach z toho, co my tam dovezeme. Oficiálně se tam prostě vedli řeči na téma, jo, tady to bude nějaký destrojka, oni sem dotáhnou vraky a začnou se do sebe bourat, tak jak jezdí v pískovnách. A začalo to tak, že to bude zase maso, už si teďko chystají čipy, 50, 60 a více jezdců, že tam je, takže to bude pěkný nářez. No, ty řeči byly tam a byly dost takový tvrdý a mně se to nelíbilo, protože když je něco novýho, tak samozřejmě jsou tam nějaký oponenti, ale nemělo by se to tak zabít hned ze začátku. No, Jirka Klapka byl jeden z těch, který nelenil a ještě v čase, kdy my jsme jezdili ten autokros, tak se na naši činnost do té černovické pískovny šel podívat. K mému velkému překvapení to bylo perfektně zorganizovaný. Žádný rany, žádný mlácení nebo takový. Víceméně na ten okruh donesl ty informace, že to má nějaký řád, má to nějaká pravidla, má to nějakou organizaci, že prostě to není žádný likvidační derby, že by jsme tam vyloženě si jezdili rozbíjet automobily. Všecko bylo perfektní a byl maximálně spokojený, takže když jsem tam potom se vrátil na ten autodrom, tak jsem jim vysvětlil, hlavně tomu jednomu pánovi tam, že to všecko je blbost a že už se na ten závod těším.
Krapka byl ten, který tam ty informace donesl s tím, že teda ta obava z toho pořádání toho prvního závodu asi ustala. Nicméně my, když jsme přišli na okruh a samozřejmě začali jsme to tam nějak organizovat a ten závod jsme chtěli odstartovat, tak jsme s tím nikdo neměli zkušenosti. Samozřejmě jsme museli obsadit takový ty funkce, jako je ředitel závodu, nějaký technický komisař, přejímky těch vozidel, to jsme všechno jakoby víceméně zvládli. Nicméně ten Jirka tam plnil tu roli toho koordinátora. Víceméně nás v rámci tohoto prvního auditního závodu nás seznámil vůbec s tou činností toho dispečerského stanoviště, s řešením těch věcí nebo kontaktů, které se na té trati udály. A víceméně já můžu říct asi, že ještě než ten závod skončil, tak jsme byli nějak okamžitě domluveni, že jsme ho prostě natáhli k sobě a říkáme, no ale my takového člověka potřebujeme, protože ono v průběhu toho prvního závodu, ještě než zavlal cílový praporek, nebo vlajka cílová, tak bylo sjednané to, že my to prostě ten závod pojedeme ještě jednou, protože ten ohlas těch lidí jako už v průběhu toho závodu byl celkem značný. No a my samozřejmě okruhy v České republice jsme měli dva, ještě jeden Mostecký, tak říkáme, kurňa, když jsme zvládli tady to Brno, tak teda hurá napříč republikou, jedeme do Mostu. Jo, a to už ten Jirka tam hrál tu roli toho mentora a jel tam ten druhý závod vlastně v roce 2002. Odstartovaný na tom Mosteckém autodromu už byl ten Jirka hlavním sportovním komisařem a členem týmu Autorallycrossu. Průběh celého klání nechalo v mnohých účastněných posádkách hluboké stopy, které si ještě dlouho budou připomínat. Všichni zúčastnění tak notně museli nasávat podobné zážitky, jako špičkoví jezdci 24-hodinovky v Le Mans či závodů podobného typu na německém Nürburgringu. O slovo se v průběhu klání přihlásilo i počasí a také hustá mlha společně s vytrvalým deštěm hrozila, že bude závod zastaven. Ani ve vytrvalostním závodu amatérů se jezdci nevyhnuli několika kolizím, které však hravě řešili týmy mechaniků v boxech. Několikrát se na trati po vzoru velkých cen Formule 1 objevil i safety car, který měl za úkol zpomalit celé startovní pole a předejít tak hrozivě vypadajícím nehodám. Ty se nakonec naštěstí neodehrály, ale ani diváci, kteří... Teď jsme se dozvěděli o nějakým závodě, že by se tam měl v Brně. Byl to cestil závody s velkýma jako RC modelama. Pořád chtěl, abych tam jezdil, mi to nešlo, tak jsem jezdil motokáry a pak se tady objevilo, že by se snad mohl jet amatérský závod na podzim v Brně. Když se to potvrdilo, že to se to pojede, tak jsme se domluvili, že to zkusíme, sehnali jsme auto, postavili jsme auto během 14 dnů vlastně a stáli jsme na startu a se 4 kolama a vlastně neviděli jsme, do čeho jdeme a bylo to super. A v té době se s panem Werderem ještě neznal? Ne, lehce jsem o něm věděl, protože pořádal závody v Pískovně a měl jsem tam nějaký kamarády, že jsem viděl, že se něco takového jezdí, ale ta Pískovna mě úplně nelákala. Jak vzpomínáš ten první závod v Brně? No, bylo to úplně úžasný, jako dostat se vlastně na okruh jako oficiálně, že se tam člověk i sveze při nějakém závodě, byl déšť, byla mlha, čekalo se na start, odkládalo se to, byl to vytrvalostní závod, byli jsme strašně nadšení. A perfektní partička lidí tam byla okolo toho, pamatuju si to, to bylo moc fajn. Z tvého pohledu jako jezdce, byl tady vůbec v Evropě, ve střední Evropě nějaký podobný jako podnik? Nevěděl jsem o tom a ani jsem vlastně do poslední chvíle nevěřil, že se amatérský podnik odjede. Jo, jakoby na okruhu, takhle. Bylo to tak nepředstavitelné? Bylo to nepředstavitelné, jo, pro mě to bylo nepředstavitelné, přesně tak, jako dostat se k závodění vůbec, jako to bylo úplně na okruhový závody tady. Že člověk musel mít licenci, závodní školu a tak dále. Nebyla to vůbec jako legrace, no. Vzpomeneš si na nějaký kuriozity v rámci toho prvního závodu? No, kuriozity, ona kuriozity, už to bylo to, že se to vůbec jelo, jako jo. A já bych řekl, že největší takový zážitek pro mě bylo to, že vlastně poprvně jsme použili safety car. Do té doby se na Masarykově okruhu safety car nikdy nepoužíval. Jo, tam ani ta vybavenost toho okruhu nebyla. No, kuriozní tam byla jedna věc, že tam přijeli lidi tady z Jižní Moravy a dovezli Trabanta. A ten Trabant teda
ve chvíli, kdy se tam ten safety car vydal na tu trať, tak zpomalil na tolik jízdu, že ten safety car ho asi za 3 okruhy dojel a musel ho předjet, protože už pomalej jet nemohl. V momentu, kdy tam přijel ten safety car, tak ten Kulda za mnou potom přišel a říkal mi, Juro, nezlob se, já jsem mu musel předjet, to se nedalo pomalejc už jet, jako, jo. Takže to bylo takový úsměvný, odlehčení to bylo takový. Nicméně i výkonem, ale oni úplně poslední neskončili tenkrát, protože to počasí bylo hodně škaredý, jak jsem zmínil, byla tam po ránu mlha, takže potom zapršelo přes den. Takže i výkonnostně ten vůz stačil těm rychlejším vozům. Vzhledem k tomu, jaká byla skladba automobilu, já si pamatuju, že tam jel třeba Forman kombi. Jel tam již zmiňovaný Trabant, mám pocit, že i Wartburg tam nějaký byl. Jako opravdu ta snůška těch vozidel byla velmi různorodá, ale taky tam jela Honda CRX, která s náma jela v té divizi, že to byli nějací hoši někde z Vysočiny a ti nás pěkně proháněli, no, ale jinak opravdu to byla taková směska. No, celý ten závod jako byl, bych řekl, někdy úsměvný, někdy to bylo takový, trošku jsem se klepnul, ale když to zhrnu takhle s odstupem těch 22 let, tak to bylo dobrý. Na poprvní, na to, že se tady objevil někdo, který byl ochotný takovýhle závod odjet, zorganizovat, takže to bylo moc fajn, bylo to dobrý zkrátka. No. První poznatek, který to přineslo, bylo, že je poměrně velká skupina lidí, kteří by se takovéhle věci mohli věnovat, že se to za ty nějaký rozumný peníze dá zorganizovat, no a že se na tom, že se to pravděpodobně dá někam posouvat a vyvíjet, že z toho asi může něco být. A myslím si, že těch 20 let, který to má za sebou dnes, to dokázali poměrně jasně. No, takže to, že to pokračuje, ale těch 22 let, tak tomu v podstatě bych tenkrát nikdy nevěřil, jako, že to vydrží tak dlouho. Vydrželo to, já si myslím, že to ještě nějaký pátek vydrží, protože ten zájem těch jezdců je jako jezdit, zajezdit si takhle. No a co víc si můžeme přát? No.